tak původní manipulační hypotéza se právě všímala vlivu parazita na chování hostitele. Ono pak se to vlastně zobecnilo na vliv parazita na, na fenotyp hostitele celkově, takže vlastně do toho fenotypu jenom jeden z těch aspektů toho fenotypu je chování. Je jasný, že parazit dokáže velmi často, velmi výrazně změnit chování svého hostitele, aniž už tím, ať už je to způsobený tím, že teda změní nějak výrazně jeho morfologii, tím ovlivní i chování, anebo ať už cíleně třeba zasahuje opravdu jenom do nervové soustavy toho svého hostitele a mění jeho chování. O manipulaci hovoříme tehdy, když tím zvýší pravděpodobnost svého přenosu na dalšího hostitele a když je zřejmý, že je to tak specifická změna, že to nebude jenom nějaký vedlejší byproduct, ale že to má za sebou asi nějaký vývoj, nějakou evoluci, tak to vytvoření toho mechanismu, který vede k nějaký takový určitý specifický změně. Dobře je vidět, dobře se dá rozpoznat manipulace tehdy, když se jedná o parazita, který se přenáší prostřednictvím predace. V takovém případě samozřejmě ty vzorce chování, které jsou výhodné pro parazita, znamená nechat sežrat toho svého hostitele, jsou zjevně nevýhodné pro toho hostitele, takže si toho dobře všimne. Něco jiného je, když se jedná třeba o pohlavně přenosnou chorobu, tak tam vlastně není důvod, aby se proti té manipulaci ten hostitel bránil. Tam nevíme, jestli teda ty vzorce chování, který pozoruje těch nakažených třeba nějakou pohlavně přenosnou chorobou, jsou manipulací ze strany parazita. A nebo je to vlastně predispozice toho hostitele k tomu, aby se nakazil. Jo, ale tam, kde je to přenášený predací, tak tam tam je to celkem jasný. Tady ještě ten druhý bod jsem přeskočil. Ať nemusí to být ani pohlavně se přenosnej parazit, ale prostě cokoliv, co se nepřenáší predací, tak vlastně tam ten hostitel nemá moc důvodu, aby se proti té manipulaci bránil. Protože když už on je sám nakažený, tak tím, když pomůže nakazit ještě nějaký další příslušníky toho svého druhu, když to nebudou speciálně nebo přednostně ty, kteří jsou mu geneticky příbuzní, tak on tím sám na tom vydělá. Jo? Protože se tím zvýší svoji inkluzivní zdatnost. Svoji relativní zdatnost. Relativní inkluzivní zdatnost. Jo? Tím, že se ostatní se nakazejí taky a budou se méně rozmnožovat, tak i když on se pořád rozmnožuje málo, tak relativně si poruší. Jinak, když se jedná o přenos predací, tak už tady kolega zmiňoval, není výhodný, když ten parazit snižuje, poškozuje zdatnost toho predátora, protože by ten predátor se naučil vyhybat těm nakaženým kořistům. Takže velmi typický, že snižuje zdatnost ty kořisti, toho mezihostitele, ale toho definitivního hostitele vlastně nějak nepoškozuje. V některých případech ten zájem na predaci je dvoustranný. Má jak teda ten parazit, který se tím dostane do nějakého dalšího hostitele, tak ten hostitel. To je v případě třeba těch klonálních živočichů, jako jsou
korály, tak tam, když ukáže, když ty zoiti, kteří jsou nakažení, jsou nápadnější, takový třeba vytváří tam takovýhle červený skvrny, tak ty ryby, které vozobávají ty korály, tak přednostně vyžerou ty nakažený. A ta nákaza se nemůže dostat snadno do těch vedlejších. Jo, takže někdy i tam, kde je přenos predací, tak není úplně zjevný, kdo je tím zvýhodněný a kdo ne. V některých případech se zase, to může být jako aktivní sebevražda ze strany toho hostitele napadení. To je u organismů, kde ty příbuzní se vyskytují pohromadě. Ty příbuzní jedinci se vyskytují pohromadě. A tam třeba housenky, které jsou nakažené nějakým lunčíkem, který má poměrně rychlej životní cyklus a byl by schopný se otočit během života těch housenek, ty populace těch housenek několikrát a nakazit ty další housenky, ty mláďata, tak tam se stává, že ta housenka, která je parazitovaná, tak prostě vyleze nahoru, na vrchol rostliny a tam se nechá sežrat nějakým mizožravým ptákem. Takže to není manipulace ze strany toho parazitoida, to je vlastně adaptace ze strany té housenky. Ty organismy velmi často měnějí, ty hostitelé, když jsou natažení, měnějí svoji životní strategii, prostě tím, jak mají jinou pravděpodobnost dožití, nižší pravděpodobnost dožití, tak měnějí, jak se budou chovat v různých situacích. A zase to je vlastně adaptace ze strany hostitele, nikoliv adaptace ze strany parazita. Třeba ty mšice napadené tady tím parazitoidem, Aphidius regi, ochotně odpadávají z listů, když jsou vyrušený. Prostě, když prostě tam někdo kukne, tak oni rychleji co odpadnou. To je riziko samozřejmě, ale takže ty, který, protože tam můžou snadně chcípnout, nenajdou zpátky jako cestu. A tak ty, kteří mají jinak dlouhou dobu dožití, ty, kteří nejsou natažení, tak ty si to dlouho rozmýšlej v uvozovkách, jestli se pustí toho listu, když se tam něco kolem děje. Ty, kteří by stejně chcípli, tak si to můžou lajsnout a prostě víc riskujou. Ono je vidět, že to mají dobře vyladění, že těm šicím záleží, nebo počítají dopředu s tím, jak riskantní to je chování. Protože tam, kde to padnutí samo o sobě riskantní moc není, když je tam vlhko, takže nevysknou po cestě, tak si troufají odpadávat parazitovaný i neparazitovaný častěji. Přenosní paraziti, u nich dochází k indukci vzorců chování zvyšující pravděpodobnost ulovení dravce. Ty přímo přenosný kontaktem třeba, tak zvyšují pravděpodobnost kontaktu s dalším nenakaženým hostitelem, takže ty jedinci jsou třeba aktivnější, společenštější a tak. A sexuálně přenosní paraziti tam hlavně prostě zvyšují promiskuitu nebo atraktivitu pro příslušníky opačního pohlaví. No a samozřejmě můžou se uplatňovat i jiný změny chování, které zvyšují pravděpodobnost úspěšného dokončení životního cyklu parazita.
první nebo takový, vlastně, když se začala studovat manipulační hypotéza, tak se dělala především na bezobratlých, kde teda vrtejši ovlivňují chování těch gamarů, těch plešivců. Tím ten vrtejš se potřebuje dostat z toho plešivce do kachny. A teď v závislosti na tom, o jaký druh plešivce se jedná, teda vrtejše se jedná a do jaký kachny se tím pádem potřebuje dostat, tak velice specificky mění chování, nebo účelně mění chování toho plešivce. Ten plešivec, který se potřebuje dostat do kachny, která plave po povrchu a v podstatě jenom takhle loví pod sebou z hladiny, tak ten při vyrušení směřuje opravdu až k té hladině, kde ho ta kachna může snadno sežrat. A ten plešivec, který se potřebuje dostat do potápivý kachny, která většinou šmejdí nad tím dnem, tak ten se spíš jako taky, teda plešivec, jsem vrtejš, tak ten se motá taky spíš u toho dna. No, těma poskokama tam řádí a tomu biologovi, který tam jde v holinkách tím potokem, tím rybníkem, tak se motá kolem těch holinek. Takhle to aspoň bylo popsáno. Bylo na nich studované, jaký jsou mechanismy, ukazuje se, že je to záležitost nějakých neurotransmiterů, které jsou u toho uvnitř toho plešivce vlastně uvolňovaný. No, hezký nápadný případ, ale už dneska strašně profláklej, je ta motolice Vicrocerium paradoxum, která se potřebuje dostat z mravence do ovce nebo vůbec do pasoucího se dobytka. A do mravence se dostala tím, že ten sežral slizovou kouli, kterou vylučuje ten první mezihostitel, což je nějaký suchozemský plš. Takže ten napadený plš vylučuje takový slizový koule, v tom jsou larvy motolice. Tu kouli sežere mravenec, tím se do něj dostane 50 larviček, takový nějaký počet larviček motolice. Část z nich leze do podícnového ganglia toho mravence, část 1-2, ostatní se zapouzdří v těle toho mravence a ta, která zůstane v tom ganglii, ta nezapouzdřená, ale nějakým způsobem dokáže ovlivnit chování toho mravence tak, že ráno vyběhne z hnízda, vyleze asi jenom pár metr nebo 2 metry od toho hnízda, tam vyleze na trávu, zakousne se do té trávy a čeká, jestli jí sežere pasoucí se dobytek. A když je horko, tak přes poledne stejně ovce nežerou, tak se mravenec vrátí zpátky do hnízda, se nažere, přečká, nevyschnul ty horka. No a večer zase, když už se dobytek pase, takový horkat se zase vrátí na tý trávu, tam se zakousne, dostane nějakou křeč vlastně do těch čelistí, že se nemůže ani pustit a čeká, jestli to zase spase nějaká ta ovce. Můžu se zeptat, a tady ty larvy jsou klony, nebo? Klony. No, to taky jinak by to ani nefungovalo, protože ten manipulátor, ta larvička, která je v tom gangliu, tak ta se neopouzdří a ta je strávená. Takže ta jenom předá svý geny prostřednictvím těch klonů, těch svých genetických kopií. Tady je příklad toho parazita, který je přenášený vlastně při pohlavním styku. Je to roztoč Paratrichocladius ventris, který vlastně parazituje na chironomech, je to taková ta červená tečka, kterou někdy najdete, když lovíte diptera,
tak tam uvidíte, že některý z nich na sobě mají takovou červenou tečku. No a to je parazitický prvok, je teda roztoč, kterých je víc, spousta druhů, který takhle to dělají, ale je nápadný, že většina z nich je takhle hodně nápadná červená. No a v tomhle případě bylo pozorované, že skutečně samice dávají přednost kopulaci se samcem, který má na sobě tady toho roztoče. A ten rozdíl v procentuální zastoupení těch, kteří se chytějí při populaci, ty, kteří opravdu dosáhli toho, že si je ta samička vybrala, že ono je to tak, že oni vytvářejí takový ty roje, to jsou všechno samci a samice jsou někde na okraji a v jednu chvíli tam vlítnou, proletějí tím rojem a vyletějí už s nějakým tím samcem. No a většinou si teda vybrali v této studii, bylo vidět, že si opravdu přednostně vybírali ty parazitovaní. No a ten roztoč právě přelejzá z jednoho na druhého v době teda té kopulace. Že rozmnoží se na tom jednom a přelezou vlastně na tu samici. Někdy ty vzorce chování, který dokáže parazit indukovat nebo parazitoid indukovat u svých hostitele, jsou opravdu velice zajímavý a velice specifický. Třeba ta Cortesia glomerata, ta je schopná přeprogramovat vlastně housenku běláska k tomu, že když z ní vylezou ty parazitoidi a potřebují se zapuklit, mimo, tak ona kolem nich utká takový kokon, což nikdy samozřejmě nedělá a housenka prostě tohle normálně neumí. No, ale tam prostě opravdu kolem nich utká takový jako kokon a ještě je brání před predací, že prostě tam zůstane a když tam jde třeba mravenec, který by mohl sežrat, tak se prostě nějaké styčí a hrozí a to. A pak ale chcípne, no, po nějaký době, protože jsou do nich udělané dírky, jako jak s ní vylejzaly ty larvičky. Nematomorfa, česky strunovci, tak ty, to zase, když se vám, já jsem to viděl teda jednou v životě, že jsem chytil do skleničky nějakého střevlíka, tam se mi moc nelíbilo, velkýho karabuse, po nějaký době z něj začalo vylejzat něco takovéhohle prostě, takový chomáč, čehosi tenkýho, dlouhýho, to byly právě ty strunovci. A ty se potřebují v rámci svého životního cyklu dostat z tohohle hostitele do vody. Jo, tam potom přežívají, jako myslím si, že volně většinou. A přitom se vyskytují v suchozemských těch hostitelích. No, tak když se potřebují dostat třeba z takový včely do vody, když už nadešel jejich čas, už prostě jsou dospělí, tak naprogramují tu včelu, že ona prostě letí a když uvidí vodu, tak tam spadne a utopí se v té vodě a z ní pak uleze ten strunovec. U obratlovců tam je popsaná manipulace třeba u echinokoka granulosa, Echinococcus granulosus, což je teda taková ta hodně ošklivá tasovnice, která jako je fakt smrtelná, protože vytváří něco jako, co se chová jako nádor, jo? Že prostě obrovský útvar, ve kterém jsou takhle vklípený stovky nebo tisíce těch hlaviček. No a správně by se to mělo dostat do nějakého masožravce, do nějakého třeba vlka. A u člověka teda se to asi do vlka nedostane,
tam to většinou skončí dřív teda neúspěšnou operací, protože se to většinou prořízlo a tím pádem jako ten člověk umřel. Volnily se ty hlavičky a je to hrozně špatně, se to prý nějak operuje, takže i dneska je to dost, ten echinokokus je dost smrtelná záležitost. No a, ale když je to třeba u soba, tak ten, ty soby, které jsou nakažené, tak utíkají pomalejc a ty vlci je spíš dostihnou a sežerou. Oni jim nějakým způsobem jako poškozují vlastně dechání, možná i cévní systém, takže prostě se víc dýchavičný a snadněji si doženou ty vlci a tím pádem se nakazejí. Definitivní hostitel tou predací se nakazí. Toxoplasma gondii, to je taky tradiční model, který asi v 80. letech studovali Britové a ukazovali, že ty nakažený myši se chovají jinak než nenakažený. Pomalejší zpomalený reakční doby například měli a změny teda v aktivitě, kdy byli aktivní a kdy nebyli aktivní. Všichni znají asi, jak se projevuje virus vstekliny, behaviorálně projevuje, že ty nakažený zvířata se ztrácejí strach třeba z člověka, jsou velmi často třeba i přítulný, když se jedná o divoký zvíře, ale z ničeho nic prostě kousnou. A navíc ještě hodně se pohybují, běhají na dlouhé vzdálenosti a tak. Takže to je s velkou pravděpodobností, to není náhoda, ale je to manipulace ze strany toho viru, že prostě dokáže takhle šikovně naprogramovat toho bradlovčího hostitele. No, takový anekdotický náhodný pozorování jsou i v případě pohlavně přenosných chorob člověka, jako je tapavka a syfilis. Tam údajně ty pacienti, samozřejmě v případě syfilis jenom v těch prvních stádiích té choroby, pak už toho moc nezvládnou, tak jsou velmi sexuálně aktivní. No, což jako může být jako manipulace ze strany toho parazita, může to být i vlastně adaptace ze strany toho hostitele, když už teda má sníženou tu dobu dožití, v případě syfilisu třeba, tak je potřeba, aby předal svý geny co nejrychlec. Ale spíš bych teda sázal, že na to, že by to mohla být ta manipulace. U člověka pozorovaný ten dracunculus, velice jistý, to je takový ten červík, co jako vlastně dal vzniknout tomu symbolu lékařství, ten had na té spalkově holi, to není teda, původně to nebyla prej kužovka eskalpová, ale je to navinutej právě ten červík na dřívku, protože ten způsob léčení tady parazitózy byl, že museli na tu nohu třeba, když to dotyčnej měl, tak museli tak kápli studenou vodu, ta samička vystrčela kousíček jako těla a začala klást vajíčka, protože se potřebuje dostat do vody. A ten lékař starověký jí chytnul do roštěpu mezi dvouma dřívkama prvního tkýta, postupně mnoho dní pomalinku kousíček po kousíčku ji navinoval na to dřívko a ty šikovní to uměli, takže měli pak ve znaku, lékaři měli ve znaku z toho potvoru navinutou na holi a pak časem, když už tady nebyli tak běžní drakunkulové, tak se to změnilo za tu kužovku. Jinak ta manipulace spočívá v tom, že potřebuje klást vajíčka do vody,
a toho dosáhne tak, že teda to strašně bolí, jak je tam ta samice, jo, v tom produkuje nějaký brady, nebo já nevím, to prostě něco, co je hodně bolestí. A toho člověka to bolí, pálí, takže vyhledá vodu a namočí si tam tu nohu nebo tu ruku, kladí si to a při té příležitosti teda vystrčí ta samička zadeček a klade. Potom zase vystrčí a až zase potřebuje klást, tak začne, aby to bolelo. Tím manipulací ze strany virů klidně může být i kýchání. Viry, které se potřebují šířit kapénkovou nákazou, tak asi to nebude náhoda, proč tak často napadají teda ty horní části toho dýchacího traktu a proč teda dokážou působit to, že kejcháme a šíříme veselé kapénkovou nákazu kolem sebe. Je otázka, kde se vzalo líbání, protože je to hodně častý vzorec chování nejen u lidí, ale i u různých zvířat. Je klidně možný, že prostě je to manipulace ze strany parazita, že se nám to líbí kvůli tomu důvodu, z toho důvodu, že se prostě nějaké naše symbionti potřebují dostávat takhle z hostitele do hostitele. No a i migrace na dlouhé vzdálenosti, tak zase to může být součást nějaký manipulační aktivity parazitů, protože jsme si říkali, že parazit se nemůže vázat jenom na jednu populaci, protože v mezipopulačním důsledku mezipopulačního výběru nebo spíš mezipopulační kompetice by ta jeho infikovaná populace časem zanikla, takže potřebuje se šířit nejen v rámci populace, ale musí být schopný nakazit i další vzdálený populace. No a k tomu může dobře posloužit, když nějakým způsobem zmanipuluje toho infikovaného jedince, aby hodně migroval. Zase se s tím setkáváme poměrně často. Není to jenom ta steklina. No a my víme nejvíc o toxoplazmě gondii a změnách chování a psychice, protože to je věc, kterou jsme tady před 20 lety začali studovat. Když to funguje u myší, tak nás zajímalo, jestli to též by nemohlo fungovat i u člověka. Co jsme za tu dobu zjistili? No jednak to, že skutečně psychika toxoplazma pozitivních osob a toxoplazma negativních osob se výrazně liší. Netýká se to jenom studentů, na kterých jsme většinu našich pokusů udělali, ale týká se to už jako mnoha dalších populací, dárce krve, vojáci, ženy z těch z různých gynekologických ordinací a podobně. Ty změny se velmi často prohlubí s dobou od infekce. Jsou výraznější u těch lidí, kteří mají dál od té doby, co se nakazili. Takže jsou víc manipulovaní. Z toho je vidět, že to není jenom jako nějaké doznívání té akutní fáze toxoplasmózy. Když se člověk nakazí, tak třeba měsíc je trochu nemocný, většinou nic moc, ale prostě u některých lidí to vypadá jako chřipka třeba. No a natečou tady mandle, většinou na krku podobně. Ale většinou na to nepřijde, že měl toxoplasmózu. A pak se vyléčí, ale do konce života už si nese v mozku stádia toxoplasmózy, klidový stádia toxoplasmy. A ty stádia se potřebují dostat z těch tkáňových cyst do definitivního hostitele, což je kočkovitá šelma. No a zdá se, že teda tam nečekají pasivně, ale že tomu se snaží na pomoc. A u myší se to projevuje třeba těma zpomalenýma reakčníma dobama, nebo tím, že ztratí strach z kočky,
U lidí se to projevuje právě třeba v té psychice. To bylo první, co jsme zjistili, že teda se liší. Zjistili jsme, že se ty změny prohlubují z dobu infekce a že jsou velmi často nápadný rozdíly mezi muži a ženami, kdy u řady těch psychologických faktorů infikovaný muži jsou změněný v opačným směrem než infikovaný ženy. Tady Hansel, teda tady je doklad toho, jak se s dobou od infekce mění ten faktor. Tadyhle jsou měsíce od doby, kdy ten člověk prodělal akutní toxoplasmózu, to se pozná, protože má vysoký titry IgM protilátek. A my jsme si v nějaký diagnostický laboratoři, hygienické stanice, jsme měli záznamy o lidi, kteří prodělali toxoplasmózu a posílali jsme jim dotazník, kde jsme studovali ten faktor G, což je síla superega. To je v podstatě to, jak dotyčnej je ochotný respektovat společenský normy třeba. Řídit se pravidly společenství. Takže u mužů ty infikovaný to mají nižší. A taky jsme zjistili, že čím byli dál od té infekce, tím tenhle ten faktor měli opravdu nižší. U žen tam ty infikované ženy mají tenhle ten faktor vyšší a zase s dobou od infekce jsme zjistili, že se jim to takhle hezky zvedlo. U mužů aspoň v některých souborech jsme viděli, že ty infikovaný měli nižší inteligenci, u žen naopak vyšší, aspoň u studentek, ale s velkou pravděpodobností tohleto nemá na svědomí přímo toxoplasma, ale je to tak, že to má na svědomí to, kde žijou. V okamžiku, kdy žili spíš v městech, tak zejména verbální inteligenci měli ty lidi vyšší, než když žili na vesnici. A na vesnicích je prevalence toxoplasmózy mnohem vyšší než v městech, takže ta korelace, kterou jsme tam viděli s inteligencí, zřejmě byla daná tímhletím. Tohle můžu přeskočit, to jsou ty data, které to dokládají. A velmi výrazný je snižování psychomotorické výkonnosti, konkrétně prodlužování reakčních časů. To platí pro muže i pro ženy. Infikovaní jedinci prostě reagují na jednoduché podněty pomalejc. Ty změny jsou jasně signifikantní a s dobou od infekce se opět prohlubují. Čím dál od infekce, tím pomalejší reakční časy mají. A to není tím, že by byli starší, protože efekt věku jsme samozřejmě odfiltrovali statisticky, to se dá. Celkově to tady v 3minutových testu reakčních dob jsme zjistili, že ten efekt je největší v 2 minutě toho testu. Vysvětluje to asi 7% variability v reakčních časech, což na první pohled není moc, ale v biologii 7% vysvětlený variability je poměrně hodně, protože tam se to z generace na generaci vlastně kumuluje ty změny. Když je, někdo má o 1% větší pravděpodobnost, že ho spíš chytne, že jeho hostitele spíš chytne kočka, protože je pomalejší ta myš, tak během několika generací se tenhle ten kmen toxoplasmózy, který tohleto umí, rozšíří do celé populace. 7% je poměrně hodně. No a že je to hodně, jsme poznali i takovým, v tom, čemu říkáme pseudopredační pokus. Zjistili jsme prevalenci toxoplasmózy u obětí dopravních nehod a v normální populaci v Praze. A ukázalo se, že výrazně vyšší je u obětí dopravních nehod. A z toho z poměru, z toho zastoupení těch nakažených a nenakažených v Praze a u těch obětí dopravních nehod se dá spočítat, že pravděpodobnost dopravní nehody u infikovaných je 2,6x větší než
u těch neinfikovaných. Takže to malé zpomalení těch lidí zřejmě se promítne do tadyhle toho vyššího rizika dopravní nehody. A když si vezmeme, že na celém světě každý rok umře pod koli aut, ty data se trošku různí, ale v současné době se uvádí zhruba milion osob, tak se dá spočítat, že kdyby nebyla toxoplasmóza, tak jich bude rozhodně tak o 270 tisíc nebo 300 tisíc míní těch mrtvých. Takže toxoplasmóza nepřímo má takhle za následek každoročně asi skoro 300 tisíc mrtvých jenom pod koli aut. Jaký jsou mechanismy manipulace? Někdy jsou to jenom ty všeobecné patologické projevy. Třeba ten echinokokus a ty soby, tak prostě hold, když má poškozený plíce, tak poškozený svaly, když tam má teda toho dýchací svaly, tak prostě běží pomalej a ten ho chytne. Někdy je to tím, že ty, kteří mají v sobě toho parazita, tak samozřejmě potřebují víc žrát a tím pádem víc riskují. Tadyhle zkoušeli, jak blízko se dostane, nebo jak kolik času stráví infikovaný rybky sběrem potravy poblíž akvárka s cichlidou, že dali dvě akvárka k sobě, v jednom byla zdravá cichlida a v jednom prostě měli nakažený a nenakažený rybičky a počítali, kolik času vlastně strávili tam poblíž v tom nebezpečném místě sběrem potravy. No a ty nakažený, ty tam strávili toho času mnohem víc, výrazně, ten rozdíl je obrovský. Takže se musí víc žrát, takže víc riskují. No někdy, tady je ten případ, kdy teda ten cystocephalus, ta sednice, to je jedné rybičky. No, je prostě větší než teda ta rybička. Takže je jasný, že to musí spotřebovávat strašně moc těch zdrojů a ta rybička se musí zatraceně ohánět, aby jako jí nakrmila, tím riskuje, že něco sežere. Někdy se jedná o specifické patologické projevy té parazitózy. Například, když se potřebuje dostat prostřednictvím jako nějaký třeba blechy, ta morová bakterie se potřebuje dostat z člověka na člověka blechou, tak tý bleše ucpe tadyhle tu část toho sacího ústrojí. Takže ta blecha sice kouše, ale nenasaje se nikde, takže lítá, kouše všude a roznáší ten mor, ale furt hladová. Podobně plasmodium specificky ničí tu žlázu produkující apirázu, takže se, když začne sát ten nakažený komár, tak tam rychlejc dojde k tomu, že se tam ta krev srazí a on musí jít sát někam jinam. Někdy zasahuje přímo do regulačních systémů, včetně systému nervového. To byl ten případ blešivců, ty damarové, jak se potřebují dostat do kachen. Takže vliv serotoninu na, tam se ví, že tam hraje roli serotonin, že ten blešivec prostě, že ten vrtejš v něm nějakým způsobem indukuje syntézu toho serotoninu. U člověka se zdá, že takovou roli hraje dopamin. Ty data vám za chvilinku ukážu, ale nebo já vám je ukážu rovnou. Jeden z psychologických dotazníků, který se používá běžně v psychologii, tak sleduje
asi 7 psychologických faktorů. Jeden z těch faktorů je novelty seeking, tendence vyhledávat nový podněty. A potom se ví, že tady to závisí na koncentraci právě dopamínu. Lidi, kteří mají vysokou hladinu dopamínu v mozku, myši taky, tak ty nemají moc tendenci vyhledávat nový podněty. Naopak ty, kteří mají nízkou, tak se snaží pořád vyhledávat nový podněty. Což se u lidí projeví, že třeba ty, kteří mají nízkou, tak se častěji stanou závislí na drogách. No a my jsme měřili zase jednak u studentů, jednak u dárců krve a jednak u vojáků tenhle faktor novelty seeking. A ukázalo se, že ty nakažený jedinci mají nízký novelty seeking, což znamená, že mají vysokou koncentraci dopamínu v mozku. S velkou pravděpodobností u myší by to tak fungovalo, u lidí nejspíš taky. No a donedávna to vypadalo dost jako absurdní, nebo ono úplně absurdní to nebylo, ono se ví, že když je nějaký zánět v mozku, tak lokálně se tam indukuje syntéza interleukinu 2 a interleukin 2 zvyšuje produkci dopamínu. Takže mechanismus se dá vysvětlit. Ale nedávno před 2 lety vlastně zjistili američtí vědci, že když se koukli do genomu toxoplazmy, tak s překvapením zjistili, že tam jsou 2 geny pro důležitý enzymy, ty kritické enzymy v dráze syntézy dopamínu. Takže ta toxoplazma si přinese vlastně vlastní geny pro syntézu dopamínu a ví se, že ty geny jsou aktivní, že ty enzymy skutečně jsou v tom mozku syntetizované. Takže to zvýšení dopamínu, ta toxoplazmoza zřejmě si dělá i takhle sama. Je to jediný prvok, kde se takovýhle geny našly. No, to je něco úplně výjimečný. Tak, problémy se studiem manipulační hypotézy. No, někdy je těžký zjistit, jestli je to jenom vedlejší produkt něčeho, ty parazitózy, anebo jestli je to cílená adaptace toho parazita. V okamžiku, kdy je to něco složitýho, specifického, tak spíš budeme ochotní věřit, že je to cílený zásah ze strany parazita, než když je to jenom, že třeba karibum, který je nakažený, běží pomalejc. To se dá udělat jednoduše, ale to, že třeba myš, která je nakažená toxoplasmózou, tak jí nevadí, nebojí se paku kočky a zdržuje se v místě, kde teda je cítit pach kočky. Vyhledává přímo ta místa, kde teda je cítit pach kočky, tak to už je divný. A přitom tohle neplatí pro pach moči třeba psa. Mimochodem, kdo jste byli svědky někdo tady na pokusech na čichání? Jak si pak víte, co jste čichala? To něco jsem poznala, no. Ale většinou to bylo nějaký neurčitý. Určitě jsem poznala mouš. A i něco jako hnůj nebo něco takového, no. Sláma, koňská stáj. No, to byla koňská moč. Jako no, všechno to byly moče, jako jo. A skutečně teď máme data, které ukázaly, že toxoplazma pozitivní lidi, tak jim připadal pach kočky, moči kočky, příjemnější než těm toxoplazma negativním. Takže přesně to, co Angličani a Američani dokázali na zvířatech, tak se nám podařilo jako prokázat tady na studentech přírodovědecké fakulty. Z toho máme velkou radost. Ale tam byly tak nízké koncentrace, že opravdu lidi typovali všechno jako toaletní mejdlo a já nevím co to. Takže jako bylo to hodně nízké koncentrace a projevilo se to velice pěkně. Když se jedná o nějakou neobvyklost fenotypového projevu, třeba ta housenka, co utká teda ten kokon, tak zase je pravděpodobnější, že to teda bude manipulace než vedlejší projev. Samozřejmě potřeba důležitě zjistit, jestli je to účelný z hlediska parazita. Na to je možný udělat třeba ten
predační pokus, jo, že zjistíme, kolik je parazitovaných jedinců v kořisti nějakého dravce a kolik jich je v normální běžné populaci toho samého druhu. Tak když zjistíme, že to opravdu funguje, ta manipulace, že teda fakt se spíš stanou kořisti, tak to asi bude manipulace, než když to bude taky. No a samozřejmě biologická významnost, celkový efekt, když vidíme, že ten efekt je velký, že to vysvětlí velkou částí variability, tak zase je pravděpodobný, že to skutečně existuje, než že by to bylo jenom něco vedlejší. Takže když kauzalitu přeskočíme, takže to už nestihneme. A koukneme se už na shrnutí. Fenotyp nakaženého hostitele mohou stejně účinně ovlivňovat geny hostitele i geny parazita. A geny parazita dost často vyhrajou. Je už dneska bezpečně prokázáno, že existují cílené, že existuje cílené a účelné působení parazita na morfologii, fyziologii i chování hostitelského organismu. Dneska už je jasný, že je to teda i u člověka. Manipulační hypotéza ukazuje, že parazit může převzít kontrolu nad některými prvky chování hostitele a může u něj indukovat specifické změny chování, které mu prospívají a hostiteli přitom škodí. A testování manipulační hypotézy je mnohdy komplikovaný, protože musíme zjistit, co je příčina, co je důsledek, když prostě parazit, ty, který mají nějakou pohlavní chorobu, jsou víc sexuálně aktivní, tak my nevíme, tak jako je samozřejmě možný, že ten parazit způsobil tu sexuální aktivitu, ale zrovna tak to může být naopak. Takže někdy je to komplikovaný, ale existuje řada standardních experimentálních přístupů, které při tom můžeme použít a kdy teda můžeme zjistit, co bylo příčinou a co důsledky. Tak, vám děkuju za pozornost. Já vypnu nahrávání a jestli ještě se chcete zeptat na nějaký organizační věci, třeba kolem zkoušky, tak se ptejte, než sem přijde kolega nás vyhodit.